sala mirá. Ahoj, kamaráti, staví. Za pár let nás budou paďouři, to nikdy ne. My se zaspíváme si o tom věrném přátelství. Chvíli zákon proti nebo stál. Jestliš vyšel se mraku, podívat se k odlaku. Za litrem Bůh něco neschází. Zpívami milosti je, navzájem si nalije. Starátem zkrátí se za ahoj, kamaráde, ten ček tam, zapadne z vládu, kamaráde, ček, sjáji, ček, pojí. Ta. Já s ním nerobím nic. Dobré. Víš, jak jste to sami kdy volalo? Go, go.